dospěli jsme téměř ke konci naší cesty skrytými kouty a zákrutami historie Valdštejnské loďie. Naší poslední zastávkou je sklepení Letohrádku. O jeho minulosti toho mnoho nevíme. Nejspíš mělo sloužit jako zázemí. Možná se tu ale měly nacházet i společenské prostory. Ty bychom tu každopádně našli o několik století později. Za socialismu zde totiž jistou dobu fungovala malá vinárna. Dnes by tento prostor, skrytý ve stínu loďie, měl ožít novou, tajemnou hrou ve stínu Valdštejna. Hrou hádanek a rébusů, bystřících rozum a otevírajících Valdštejnova tajemství. Že takovým tajemstvím je i samo nitro záhadného vévody, ukazuje nová expozice na Čestném dvoře, věnovaná otázkám a rozporům, kterých byl jeho život plný. Osobnost Albrechta z Valdštejna, příběh jeho nedokončených staveb i veškeré dění v těchto místech, to vše otevírá prostor pro fantazii. Prostor, kterým je možné vstoupit do valdštejnského imaginária. Ale co to vlastně je, to valdštejnské imaginárium? Jsou to fantaskní slavnosti tance a hudby? Podivné bytosti ožívající v barokní památce? Dokreslování historie, z níž leckdy zbyly jen hrubé obrysy vlastní představivostí? Místo pro naše vlastní snění? Odpověď už budete muset najít sami. Nyní již je na čase odložit masky, otevřít opět brány a vpustit do valdštejnské loďie znovu život.